Chcete zefektivnit vás i váš tým a ušetřit tak desítky hodin na rutinních úkolech? Ve Future Hubu vám moc rádi pomůžeme se zefektivněním vaší rutinní práce skrze AI. S náma už nebudete muset vy ani vaši zaměstnanci dělat práci za dva. První oblastí, kterou se zabýváme, je školení firem, obcí i jednotlivců. Školíme v textových generátorech umělé inteligence, mezi něž se řadí například ChatGPT, Gemini nebo Copilot. Dále školíme tvorbu vizuálů pomocí Midjourney nebo například Ideogramu. A pokud chcete obrázky rozpohybovat, školíme také v Runway ML, Halo AI a nebo v Klingu. Druhou oblastí je tvorba chatbotů, který odpovídají na běžné dotazy zákazníků. Implementací chytrého chatbota ušetříte desítky hodin měsíčně a stane se pro vás totálním game changerem. O svá interní data se nemusíte bát, na bezpečnost samozřejmě myslíme. A třetí oblastí je implementace AI do firemních procesů. Sedneme s vámi na hloubkový rozhovor a uděláme krátký audit, na základě kterého doporučíme AI nástroje, které jsou právě pro vás vhodné. Zajímá vás, jak využít AI právě pro vaši firmu? Ozvěte se nám a domluvte si nezávaznou schůzku.